Výlet hodnotím kladně, kromě posledních 20 minut na stadionu, to je vše. A to vole, co se ti nejvíc líbilo na Švýcarsku, vole? Nebavme se o fotbale. Co chci ze mě dostat? Cesta vlakem, skvělí čeští fanoušci, Grecka, stan vestiček. Šnelešné, To je pěkný, vole. Kubino. Laďo, jak dlouho ještě nebudeš fandit teďka, vole? No, budu fandit. Ale ne, za prvé Slaví. Ano, to je dobře. To pozitivně hodnotím, vole. No, si dám pokoj od reprezentace. Budeš fandit házenkářkám, jo? Ne, budu fandit volejbalskou. Pěkně, no, vole. Co si myslíš, že jsme udělali špatně, vole? Co otázky, vole? No ne, vole, tak řekni, vole, my mediální hvězdy, vole, co byly 5krát, vole, na obrazovce, vole, co jsme udělali špatně, vole, že to tak dopadlo. My 3. Aha. To, že jsme na začátku nepozbuzovali s Turkama. Aha, vole. A co udělalo, vole, těch 11 krasářců v Lubě, vole, v našich barvách? To bych neopotěl radši, vole. Aha, výborně. No a co Petr Čech, vole, jak to vidíš? Grande Piotr. Si dáme aspoň krajinu. Ale jakože výlet začal celkem dobře, vole. Tureckýma fanouškama z Kalifornie, vole.